Dobrý den, moje jméno je Petr Hlavička a jsem odborným konzultantem nakladatelství Klet. V dnešním videu bych vám rád představil naší sadu Fun Park. Tato sada je určená pro první stupeň základní školy, konkrétně anglický jazyk. První díl je věnovaný třetí třídě. Tento díl se skládá z několika částí. Z žákovské sady a z učitelské sady. Žákovská sada, které se budeme věnovat v tomto videu, obsahuje primární hlavní komponent, a to je pracovní učebnice. Pracovní učebnice je rozdělena do dvou částí, první a druhý díl. Je to z praktických důvodů, aby děti netáhly na zádech velkou zátěž. A koncept pracovní učebnice? Je to koncept, který je velice praktický, hlavně z toho hlediska, že děti mají jeden ucelený materiál a krásně se v něm orientují. Pojďme do ní v rychlosti nahlédnout. Pracovní učebnicí vás nebo děti bude provázet liška Foxy a chlapeček Bob a holčička Vicky. Holčička Vicky je jedničkářka, chlapeček Bob občas se ztrácí, jak to tak občas u kluku bývá. A liška Foxy, ta je bude vyloženě bavit. Co se týče materiálu a cvičení, který tam najdete, tak cvičení jsou diferenciovaná od zelené přes oranžové po červenou. Zelený oranžový puntík znázorní aktivity, které zvládne každé dítě, i to, které s jazykem se setkává naprosto poprvé. A červené aktivity jsou určené pro děti, které již jistou zkušenost s jazykem mají. Na konci každé lekce najdete slovní zásobu. Velice jsme řešili, jak zprostředkovat dětem audio záznam této slovní zásoby. Nakonec jsme se vydali cestou QR kódu. Rok, kterým už Fun Park prošel, nám ukázal, že tato cesta byla velice správná. A to z jednoho prostého důvodu. Je to naprosto jednoduchý. Ty děti se nemusí nikam registrovat, krásně si nasměrují telefon chytrý na daný QR kód, ten to přečte a začne se jim přehrávat slovní zásoba. Zpětná vazba ze škol, který už s tím pracují, je hlavně ta, že ty děti mají krásnou výslovnost. To je první komponent. Druhý komponent, za mě naprosto geniální záležitost, a to je žákovské portfolio. Žákovské portfolio se skládá z aktivit, her, flashcards, mini flashcards. V podstatě materiál, který vy si nakopírováváte nad rámec vaší stávající učebnice na kopírce a rozdáváte dětem. Tady už to máte všechno připravené. Pojďme do toho kouknout taky. Primární záležitost jsou mini flashcards. Mini flashcards jsou perforované, takže si je snadno děti vyloupou, nepotřebujete k tomu nůžky. A za flashcards, které jsou určené ke každé lekci, tak následují různé aktivity, hry. Jestli je zařadíte nebo ne, je na vás. V učitelském vydání, kterému se budeme věnovat v dalším videu, je krásně popsaný, jakým způsobem s těmi jednotlivými aktivitami pracovat. V zadní části portfolia naleznete samolepky. Děti rády lepí, takže si v každé lekci můžou něco nalepit. Portfolio primárně není určený na nošení domů. Máte to ve škole, založený v ideálně v nějakých deskách, případně šanonu. To portfolio už je připravený na právě založení do šanonu. Ideálně doporučuji na to si pořídit na Shannon Fun Park. Ten Shannon si děti můžou vyzdobit různými samolepkami a krásně si to dané portfolio do toho založí. V zadní části toho Shannonu jsou desky slídové, do kterých si založí právě vyloupaná flashcards. Třetí komponenta je mapa růstu, nebo chcete-li mapa pokroku. Mapa růstu je určená ke každé lekci, to znamená, děti naleznou 10 takovýchto A3. Na každé A3 je shrnutá daná slovní zásoba té dané lekce. To znamená, téma i graficky se vztahuje k té dané lekci. Děti si tak můžou v průběhu lekce po týdnech, nebo to můžete zvolit jako revision na konci měsíce, vybarvit to, co už se naučili, a vy krásně můžete vidět, co už umí a co ještě ne a čemu je třeba se ještě pověnovat. Další část žákovského balíčku, čtvrtá, jsou domácí přípravy. Domácí přípravy jsou určené na procvičování nejenom v hodině, třeba pro šikovné žáky máte pro ně aktivitu navíc, tak i pro děti, které se chtějí zlepšovat a zdokonovat z domova. Domácí aktivity, když jsme je tvořili, tak jsme věděli, že to musí být další poslech, aby ty děti co nejvíc v tomto věku naposlouchávali. Opět poslech řešený QR kódem. Jednoduchý, snadný. Další komponenta, pátá, tak je bloček. Bloček je praktický na různé poznámky, děti si tam můžou něco napsat, kreslit lišku Foxy taky samozřejmě, ale pro vás to asi primárně bude sloužit na nějaké poznámky slovní zásoby, případně nějakých vět. Toto všechno, to znamená primárně pracovní učebnici, první i druhý díl, naleznete na interaktivním portálu. Portál je jednoduchý, děti se tam zaregistrují a aktivují si učebnici příslušným kódem, který obsahuje žákovský balíček. Celý tento balíček naleznete na našich stránkách www.klet.cz v sekci angličtina, první stupeň základní škol, pomlčka Fun Park, a nám už nezbývá, než se v dalším videu pověnovat složení balíčku učitelského. Mm-hmm.